Takže já vás zdravím u tohoto videa. Je to další video ohledně prodeje účtů. Už jsem prodal asi 2 účty, Steam účet a jeden LOLko účet. Můžete si to všimnout v minulých videích. Úspěšně, takže kdo už ode mě něco koupil, tak ví, že mu to prodám. A je tady teda účet na League of Legends. Já mám vlastně 2, ten hlavní je Negative.cz, to víte z popisu videa, a druhý je tenhle se silver rámečkem ještě z minulého roku. A tenhle účet je teda na Eastu, normálně klasicky, má tady 19 skinů, to si můžete prohlídnout tady na webu, ale je jich víc, to si přímo ukážeme, protože jsem nedávno dokupoval skiny a ono se to neaktualizovalo, protože nemám toho jejich klienta. Collection score je 123 000, takže opravdu docela cenný skiny, musím říct některý. Tady samozřejmě Free, Alistar, Garen a Tristana, ale jinak jsou tady pěkný. Třeba Legendary skin Brolaf, SKT Jax, který se dá koupit jenom na mistrovství, Nocturne, potom Tristana, to je asi nejcennější Tristana, Firefighter, kterou nemůžete koupit, nevím, kdy se dá ani koupit. No, potom asi druhý je Sun Goddess Karma, Nocturne, jak jsem říkal. Jo, takže opravdu pěkný skiny, Eny. Tady jich je teda 19, ale je jich víc, hned si to ukážeme. Když si kliknu na profil, dáme šampiony. Tak, další skin, co tady je Draven. On zase, jo, to je profil, já jsem koukal. To je Draven. Další skin na Dravena. Je to ten komentátor Draven. Vlastně no, jo, takže to jsem to koupil nedávno, komentátora Dravena. Co je další skin, tak je na Nasuse, hned si ho najdeme. Další skin na Nasuse teda. Nebo to si ukážeme první Sinjeda, to když už ho vidím. Je tady magitechnický Sinjet, taky koupený. Vidíte, že prostě tady není napsaný, ale proto jsem vám to chtěl ukázat, že vlastně no. Co je tady dál, je Master G samozřejmě, taky většina lidí hraje Master G. Tady je tady můj oblíbený vyvolený Master G, tady můžete vidět vlastně no. A tady Nasus, který je tento skin, tady je galaktický Nasus. Takže tyhle skiny nejsou na tom webu, ale vidíte, že tady jsou prostě normálně. Co je tady ještě takový bonus, je Varda, kterou si ukážeme, ikony vyvolávače, skiny totemů. A je tady tahle Varda, dobyvatelský totem 2014, což je úplně pěkná Varda. Takže tady vidíte dobyvatelský totem, že teda je. A je tady i docela dost ikonek. Tady ta, tuším, že i tady ty, co tady ještě, ta All Stars, TSM, jo, je tady dost ikonek, takže určitě si každý vybere. A tenhle účet bych chtěl prodat nejlíp za 400, pokud by si někdo našel za 400, si myslím, že tyhle skiny a vlastně celý účet, kde je asi přes 70 čempů, opravdu tady jich zbývá, tady jich je 5, takže 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 36, takže je tam nějakých 69 čempů na tomhle účtu. A teď jsem si koupil Volibeara a jinak tady zbývají už jenom za 6-3 nějaký čempové, takže těch čempů je taky dost, takže si můžete zahrát opravdu, co chcete, dá se říct skoro, kromě teda těchto, co tady nejsou. Nejlíp bych chtěl tenhle účet prodat za 400 a nejlíp za RP, pokud by to šlo, takže pokud by teda někdo měl zájem, tak tady jsou platební metody, normálně na LOLko, na můj druhý AC a za 350 teda. Tady nejde 400, nebo jako jde 400, 2200, ale tak 400 je základní cena. Pokud by někdo opravdu měl zájem a rychle by to bylo vyřízeno, tak za 350, takže 50 korun sleva, jo. Takže buď 350, když mi hned napíšete, anebo když nikdo nebude mít zájem, tak ustálená bude 400 cena. Jo, já jsem si že docela dobrý účet, kromě divize, opravdu divize, že musíte vybojovat na silver, jo, je to bronze 2, 50 bodů.
Takže tak, no. Mějte se teda krásně, kdo by měl teda zájem, napište do komentářů, nebo mi napište na Facebook, Skype, TeamSpeak, Steam, je to všechno v popisu videa. Budu rád, když se teda někdo ozve, protože tenhle účet prostě na tom nikdo nehraje. A já teda už taky na něj nehraju, já hraju na svým, který máte taky v popisu. A tak, takže doufám, že někdo bude mít zájem. Mějte se krásně zatím, čau čau.